Takže vás zdravím, dneska je čtvrtek před kurzem a máme tady stanoviště sebrané, to už jsme vám nenatáčeli, to už je stará rutina. Lukáš přináší ještě konvičky s roztokem, polože tady za úly tom Lukáši, jo, posledně si tady vyměníme kameru a jak vidíte, tak vlastně když se sundává, tak to krmítko se dává do té levé strany, já jedu zleva, takže dávám krmítko na ten výklus, to tady vidíte, jo, a teď zase opačně se vlastně to krmítko zvedne, sundá výklus, uvidíte, tady už je nakrmeno, výklusy se pak hází na stranu a je to. Pojď za mnou, Lukáši, za mě, ze zadu a tady vám převezme nahrávání s tím, že prosím vás, tady už pracujeme de facto asi většinou v klobouku. Dal jsem si jenom na natáčení, abyste mě dobře slyšeli, ale byl bych rád, abyste viděli, jakým způsobem to je. Jo, takže takhle je to na těch pěti plástech, tady je dejme tomu prostřední síla včelstva, tady zrovna spadla matka modrá, jo, vidíte ju kunkalenku, byla pod výkluzem, jo, několikátá, jo, takže takhle a krmíme, prosím vás, řidčím roztokem, ne jedna ku jedné, na to už je trošku pozdě, na jedna ku jedné, ale dali jsme 200 kg cukru a 150 litrů vody, jo, takže abyste věděli, čím to nakrmit, proč potřebujeme stavbu mezi stěn, ale přece jenom už ty teploty na to odpařování a tak dál, no nebude 25, 35, jak některé roky zpátky, 5 litrů, jo, konvičky nachystal malý, máme na 5 litrů, ucpávky znáte, už jsme probírali. Jdeme na další, jenom si poodsunu, sťuknu, jo, tímto způsobem, nevidíte, že bylo hezčí, větší to včelstvo, jo, takže dáme zpátky, odkryjeme si krmítko nachystané, jo, a 5 litrů. Za ten týden si půjdu, než budu odjíždět na Slovensku a do Německa, tak vlastně půjdu za ten týden znovu, budeme už příští týden klickovat, izolovat matky, takže si to akorát projdem. Tady samozřejmě se matky nebudou izolovat teďka v půli září. Jo, tyto jsou slabší, bereme to jedny vedle druhých. Jo, zase dodáme máme špatný igelit, který nám nalezli, vidíte, jak se tady má prorve pod tím, tady vyloženě hlavičky čouhají, jo, tak dlouho, až vylitne, jo, takže musíme to víc ucpat, jo, tak, dáme obráceně, jo, a ještě přidáme další dvě tady na tuhle stranu, jo, tak, okem. Krása, no, krása, nádhera a zase optimalizovaný klidový prostor, můžu si je tam odmíst, jo, když bych potřeboval, jo, takže pořád tu mám manipulaci, jo, proto se mně to líbí, neříkám, že je to nejlepší, ale líbí se mi. Tak, tady máme velkou konvu, na dvakrát. Ale tady to by to celkový igelit, už nám fouká a přinese nám toto deštivý počasí na kurzi, no to přinese deštivý počasí, tak taky, nádhera, matka hodně často pod výkluzem, jo, vidíte už druhá. Líbí se jim tam, jo, dole má přece jenom hodně mrak mezi stěn a nebudeme naivně tady si jako říkat, že nám bude klást jako život. Jo. Teďka to krmení je hlavně na tu stavbu mezi stěn. Jo. A oni potřebují vlastně to rozprostřít hodně a tím pádem se budou snažit hodně dobře to vystavět. Jo.
Tak, tady máme jeden velký igelit. Tak si ho půjčíme tady, kde jsme to měli špatně. Takhle. Vrátíme. Máme. Tak, tady si bereme bokem. A už jenom 3 včelstva. Tak, tak krásný pohoda. Takže znova přemetat na mezistěny, psal to někdo z vás i v komentářích, se dá i v září, v říjnu, ale asi ne někde na Sněžce, kde už je dneska zima. Dá se to udělat tam, kde je pěkně, naplánovat si to trošičku, kdy udělat to poslední vytáčení tehdy, kdy de facto jako ještě reálný je kolem toho začátku září. Víme, že obecně se nám ta zimní generace bude tvořit z plodu, který je kladený do 5. 10. září, což je vlastně dneska. Takže tím pádem v tomto období už to můžu znova jako kdyby utnout, přemíst a de facto lešek izoluje matky. Lešek už v tomhle termínu, Severní Morava, Ostravsko, už izoluje matky do izolátoru chmary. Jo? Já přece jenom jsou na té Jižní Moravě, takže jsou přece jenom o něco jako kdyby teplejší zóna, všechno nějak trošičku delší, tak budu izolovat až od půlky září. Jo? Loni můžu říct, teď jsme to hledali s Lukášem v sešitu, mám 2,5 roku už přesně sešity, přesně vedení zápisů, léčení a tak dál, takže já to akorát nakopíruju panu veterináři, když by to potřeboval. Mám perfektně vedeno, kam jsem dal formidol, jaký léčivo, kdy, přesně, včelstvo, pomalu, po včelstvu, ne, je to po stanovišti. Takže úplně na pohodu. A díval jsem se 23.9., když jsme izolovali do izolátoru nebo do klipsů loni, tak už mělo 30% včelstev, bylo bez plodu na horách. Jo? Takže na horách opravdu klidně po 1. září, po 10. září se dá klidně zaklíckovat. Ten další plod, nějaký ty kolečka, co tam bude toho 5. 10. října, jsou opravdu pro vyzimování toho včelstva téměř bezpředmětný. Takže si vybrat mezi menším zlem, když dáváme kyselin do úlu, tak to taky není vitamín. Taky polovina čel dostane na prdel, zabrat, nějaká uhyne, nějaká spálí, nějaký plod se spálí. Zase budu mám teďka na ten kurz všechny tady ty další videa, další fotky, jo, tady proč to tam bylo, jak to tam vložit, jaký jsou tam, proč to poznáme a tak dále. Všecko včera, díky Lukášovi, ještě jednou mu děkuji, že tady se mnou tráví tyhle 3 dny, protože já jsem včera mohl celý den, opravdu celý den chystat prezentaci vlastně na teďka na pátek, sobotu, neděli. Řekl bych, máme tam ještě volno, 2-3 se odhlásili, třeba to doplníme, jo, na tu celkovou kapacitu, jo. Takže zatím se opatrujte a hlaste se už na listopad, jo, na těch 40 lidí, to je ta kapacita té místnosti, hlediska covidu, blablabla, jo, a samozřejmě nějaký antigenní test do restaurace, popřípadě si u nás plivne.